oranžová honba za pokladem? Pláž s třpitivými mušlemi. Hezky po pořadě. Nejdřív najít perfektní místo. Díky, promiň, strašně pospíchám a nedívala jsem se na cestu. V pohodě, dívala jsem se po volném místě na pláži, takže je to trochu i moje vina. Takže jsme si kvit, dobře. Bavte se, pardon, sbohem, ahoj. Se slunci. Ale jsi na pláži, tady je slunce všude. Já vím, jmenuji se Sunny Shores a slunce na pláži mám úplně nejradši. No, já jsem Queen Bee. Tohle je Quiet Cutie a Diva. A nechápem, co se stalo. No, stalo se to, že v herně mají novou hru a já jsem došla moc brzy. Dokonce jsem našla i perfektní místo. Odložila jsem si věci, šla do herny, získala vysoké skóre. Bylo to hustý, ale zapomněla jsem se namazat opalovákem. A teď je všechno tamhle a já jsem až tady. A pokud na mě zasvítí slunce, spálím se jako první palačinka v neděli ráno. Co kdybychom ti pomohli? Máte opalovák? No ne, zapomněli jsme ho, ale pomůžem získat ten tvůj. Ale nikdo z nás nemůže na slunce, aby se nespálil, jako další palačinky v neděli ráno. Jste moje hrdinky, klidně si pojďte můj slunečník. Takže, co budeš dělat dál? Asi nic moc, jenom malé hledání pokladu. Hledání pokladu? Za pokladem? Milujeme poklady! Jo, bude to velká zábava. Máš to vzhůru nohama. Ne, to je oceán. Je to západ. Západ by měl být vlevo. Ve videohrách jsou mapy tak jednoduché, ale tohle je zmatené. Queen Bee ti pomůže, je expert na mapy a Quiet Cutie má dobrý orientační smysl a já miluju třpitivé věci, takže asi budu dobrá v hledání pokladu. Vzhůru za pokladem. Ano, piráti, dobrodružství, poklad. Tudy všichni. Kde jsi vlastně našla tuhle mapu? Byla ve ztrátách a nálezech v herně, ale před mnoha a mnoha lety určitě patřila jedné pirátské královně. Pirátská královna milovala poklady. Ale jednoho dne uvízla ve velké bouřce a loď ztroskotala právě tady na pláži.
a nebyla sama. Na pláži byli i další piráti, takže musela svůj poklad ukrýt, aby ji ho nevzali. Pirátská královna zanechala mapu. Vzadu se píše toto. Dobrodruzi, jimž moře tu zpívá, pročešte písek, najděte, co skrývá. To jsme my. Dneska je ten den, kdy najdeme ten poklad. Oh, X označuje to místo. Už se to děje? Jú. Nic. Jen jablečný džus. Je, další muše. Fakt jsem si myslela, že dnes půjdu domů s nějakým pirátským zlatem. Možná s nějakými rubíny a perlou nebo dvěma. A s korunkou. Je mi líto, že jsme nic nenašli, ale i tak jsme se bavili, ne? Jo, ale poklad by byl ještě větší zábava. Ale jo, není to zlato, ale našla jsem tyhle super mušle. Takže pirátskou královnou jsem teď asi já. Ty jo, kde jsi je našla? Jsou zahrabané všude v písku. To je ten poklad. Je všude kolem nás. Ty jsou tak krásné. A žijí královny pirátky.